Ahoj, moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u dalšího začátečnického videa. To potom bude vycházet taktéž jako všechny tenhle základní videa i na partnerském webu Kryptonovinky v podobě podcastu, takže pokud vám více vyhovuje tahle podoba, tak nezapomeňte sledovat na Kryptonovinkách ty nejnovější podcasty. V dnešním videu se potom podíváme na decentralizované aplikace, což je určitě nedílná součást mnoha platformních blockchainů a právě jeden z těch hlavních důvodů, proč ty různé platformy blockchainy jsou zajímavé. Decentralizovaným aplikacím se jinak také říká DApps z Decentralized Applications, takže to je klasicky jenom zkratka v angličtině. A nějak abych to definoval, tak to není úplně nejjednodušší. Osobně si myslím, že decentralizované aplikace tak z principu věci jsou prostě tradiční aplikace, akorát v decentralizované podobě. No, tadyhle už ale začínají ty první spekulace, kdy spousta z decentralizovaných aplikací vlastně ve skutečnosti ani decentralizované nejsou, protože třeba tým drží tak velký počet tokenů, že může řídit celý vývoj aplikace, nebo tam vůbec žádné governance, žádné řídící decentralizované řešení není a celý projekt je vlastně v principu v rukou týmu a tak dále. Ale tak, aby to správně bylo označitelné za aplikaci decentralizovanou, tak by určitě drahosti prvky decentralizace být tam v tom projektu měly. Ve skutečnosti tomu tak ale úplně není a za decentralizované aplikace tak bývají zpravidla označovány úplně všechny aplikace, které běží na blockchainu, tedy kde záznamy o transakcích tak probíhají přímo na blockchainu. Na decentralizované aplikaci totiž tím, že využívá blockchain jako databázy, tak úplně naprosto každý úkon, který tam chcete provést, to znamená třeba provést směnu na decentralizované směnárně, tak je transakcí na blockchainu a musí se tam taky tím způsobem zapsat. Takže s tím se pojí to, že vy musíte za každý ten úkon zaplatit poplatek za transakci, počkat, než bude transakce zahrnuta do bloku a než ji ověří lidé a než ji vyšlou na blockchain a další takovéhle věci. Běží potom na takzvaných platformových blockchainech, to jsou blockchainy, co podporují smart kontrakty a právě ty způsoby využití, to fungování decentralizovaných aplikací, tak je z naprosté většiny založeno právě na smart kontraktech. Bez těch by jednoduše decentralizované aplikace nemohly fungovat a proto je tedy najdeme jen a pouze na platformových blockchainech, takže třeba na Ethereum, Binance Smart Chainu, Solaně, Avalanche a tak dále a tak dále. V principu ale decentralizované aplikace tak můžou běžet i na jiných sítích, ale to je potom trošku jiný pojem, než jaký využíváme právě v kontextu s blockchainy. Ono třeba BitTorrent ještě před implementací blockchainové technologie a celkově spousta torrentových řešení, tak díky distribuovanému vlastně řízení a provozu té aplikace, tak se jednalo taky v principu o decentralizované aplikace. Ale to není to, co je důležité vlastně v kontextu s těmi blockchainy. Potom se taky říká, že každá decentralizovaná aplikace na blockchainu, aby to spadalo pod ten pojem, tak by měla mít vlastní token, což tak většinou, v naprosté většině případů je, ale úplně 100% nutností to být nemusí. Každopádně ale právě na decentralizovaných aplikacích, když si vzpomenete na to, jak jsme mluvili o utility tokenech, tak právě utility tokeny tak jsou primárně využívány v těchto decentralizovaných aplikacích, tedy k tomu, abyste získali přístup k nim, abyste mohli udělat nějaký třeba nákup uvnitř té decentralizované aplikace a tak dále a tak dále. Těch způsobů využití je potom spousta, fantazie se vlastně meze vůbec nekladou. Pro příklad bych uvedl třeba hry na blockchainu, decentralizované směnárny, různá Oracle řešení, různé další nástroje blockchainové a spousta dalších možností. Vy potom decentralizované aplikace můžete sledovat přímo na blockchainu, ale když byste chtěli nějaký web, který vás provede tím světem decentralizovaných aplikací, tak můžete mrknout třeba na DApp Radar, kde najdete třeba žebříčky těch aplikací podle uživatelů, kde uvidíte, že nejvíc se v současnosti v kontextu s počtem uživatelů daří právě blockchainovým hrám, mimo to třeba různým decentralizovaným směnárnám, velice vysoké PancakeSwap, dále NFT tržiště v dlouhodobě, nebo v poslední době, už delší měsíce, tak velice oblíbená oblast pro decentralizované aplikace. OpenSea je momentálně na 9. místě v počtu uživatelů za poslední 24 hodin a tak dále a tak dále. Potom, kdybyste chtěli sledovat aplikace ze světa decentralizovaných financí, tak tady je obvyklejší sledování trošku jiné hodnoty
a to celkově uzamčené hodnoty přímo v této aplikaci, tedy kolik lidí tam uzamklo své kryptoměny za účelem využívání těch daných produktů, jako poskytování likvidity, staking a další takovéhle věci. A k tomu můžete využít třeba weby jako DeFi Pulse či DeFi Llama, ale opravdu tady z těch nástrojů je spousta, často bývá i pro každý blockchain zvlášť. A mimo to se o nich dá dozvědět víc i na přímo blockchainových prohlížečích, což je další téma, které bych rád v tomhletom začátečnickém seriálu probral. Tohle ale už je úplně k těm decentralizovaným aplikacím takový základ. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit zase příště. Ahoj.